Milionáři topící se v penězích nebo chudí sportovci šetřící každou korunu na soutěžní přípravu. Kvůli čemu všichni sportovci riskují své zdraví? Říkaj mi Danda a v dnešním videu si zodpovíme otázku, kolik dostává profesionální kulturista zaplaceno. Jsou bodybuildři bohatí? K zodpovězení téhle otázky se pojďme nejdříve podívat na ukázkový příklad úspěšného bodybuilding businessmana. Jay Cutler stojí na pomyslném vrcholu finančního úspěchu v kulturistice jako profesionální bodybuilder. Abychom to dokázali vůbec zhodnotit, tak se musíme podívat na všechny různé příjmy, co profesionální svalovci v této době vůbec mohli mít. Nejdříve se pojďme podívat na prize money. Cutler je úspěšným kulturistou, který vyhrál spoustu profesionálních soutěží. Podívejme se však jen na ty největší. Jay vyhrál 3krát titul Arnold Classic v roce 2002 až 2004. Za každý ročník získal $100,000, jednoho Hamra a Rolex hodinky v hodnotě $20,000. Když se podíváme blíže na nejprestižnější soutěž Mr. Olympia, tak tu vyhrál Jay celkem 4krát. V roce 2006, 2007, 2009 a 2010. První dva vítězné roky získává za každé vítězství $155,000. V roce 2009 a 2010 získává k sošce Sandova dokonce $200,000 za každý rok. Suma sumárum, za vítězství pouze ve dvou nejprestižnějších soutěžích získává $1,10,000 amerických dolarů. Když k tomu připočteme i prodané Hamry a Rolexky, tak se dostáváme na hodnotu $1,280,000. V přepočtu něco přes 23 milionů korun. A to kalkulujeme pouze s prvními místy na těchto soutěžích. Zároveň do toho nejsou započteny další ne tak prestižní soutěže, kterých se Jay účastnil a vyhrál je. Cutler se stal milionářem jen díky výhrám na těchto dvou hlavních soutěžích. Pojďme se podívat na jeho další zdroje příjmu. Cutler měl pravděpodobně největší sponzorskou smlouvu od společnosti prodávající suplementy. Na internetu můžeme dohledat spoustu různých čísel a nikdo nikdy nezveřejní oficiální data. Na Jayovo bankovní účet ročně přicházela částka v rozmezí 300,000 až $1 milion ročně. Cutler je zároveň prvním bodybuilderem, který podepisuje smlouvu hned s 2 sportovními magazíny. Ty na oplátku získají práva užívat jeho fotky na předních titulkách a každý z časopisů platí Jayovi $100,000 ročně. To je dalších $200,000 za rok. Do toho Cutler prodává své vlastní DVD, ale tam už je opravdu složité se dostat k nějakým konkrétním číslům. Jinak řečeno, Jay má z vedlejších činností příjem minimálně dalších $500,000 ročně. Na Olympii získává 2. místa od roku 2001 a tenhle obří přísun peněz tak získává až do roku 2013, kdy ukončuje kariéru. Za všechny tyhle roky vydělal minimálně $6 milionů a to nepočítáme s prize money. Do toho si zakládá svoji vlastní značku Jay Cutler Nutrition, brand oblečení, investuje do nemovitostí a má spoustu dalších investic, o kterých nemáme nikdo z nás sebemenší tušení. Možná vás napadla otázka, proč se raději nepodíváme na Ronnieho, když titul Mr. Olympia vyhrál celkově 8krát. Cutler dokázal ze svého jména vytěžit mnohem více a navíc získal největší sponzorskou smlouvu se společností prodávající suplementy. V současnosti je mnohem více příležitostí, jak vydělat v tomhle sportu peníze, než tomu bylo v době Jaye Cutlera. Pojďme se však nejprve vrátit o něco zpátky. Jestli někdo dělal bodybuilding kvůli radosti ze sportu, tak to byli kulturisté v minulém století. Během bronzové a stříbrné éry nebylo téměř možné se kulturistikou živit, ale najdeme tu i tak pár dodnes známých a úspěšných svalovců, jako je Steve Reeves. Větší prestiž a povědomí o kulturistice přináší až zlatá éra. 70. léta se však stále nesou v mizerných prize money, kdy vítěz nejprestižnější soutěže Mr. Olympia získává od $2,500 do $25,000. Pro průměrného kulturistu je tenhle sport stále koníčkem a na přípravy si musí vydělávat jinou prací. Ani ti nejlepší se však nedokáží zabezpečit na zbytek života. Bezprostředně po ukončení kariéry si Sergio Oliva opět obléká policejní uniformu. Vynechejme však tu jednu anomálii jménem Schwarzenegger. Díky rostoucí popularitě kulturistiky se otvírají jejich svalnatým následovníkům další možnosti. Kulturisté prodávají své vlastní tréninkové kazety nebo si otvírají svá fitness centra.
Pořád se ale bavíme o pouhé špičce kulturistického světa. Možná trochu paradoxně celým světem kulturistiky zamávají sociální média. Průměrní kulturisté tak mají možnost díky sponzorství od výrobců suplementů se naplno věnovat sportu a nemusí k tomu mít žádnou další práci. Od roku 2015 se výhra za první místo na Mistr Olympia zvedá na $400,000 a částka zůstává identická i v dalších letech. V roce 2020 si vítěz Arnold Classic odnáší výhru $130,000. Od dob králování Jaye Cutlera se dost změnilo a velkou roli začínají u kulturistů hrát i sociální média. Bodybuildři už nejsou jen hora svalů, ale také osobnosti, celebrity a tváře, které musí být schopny prodávat. Na internetu zase najdeme obrovské množství čísel, ale sponzorské smlouvy od výrobců suplementů se pravděpodobně odvíjí od počtu sledujících na sociálních sítích. Pokud bodybuildři mají méně jak 100 000 followerů, tak se sponzorská smlouva pohybuje kolem $1,000 a méně měsíčně. Tahle částka odpovídá průměrným bodybuilderům, nikoli několika kulturistům na vrcholu. Kulturisté, kteří vystupují na větších soutěžích a mají na sociálních sítích 100 až 250 tisíc followers, tak si přijdou přibližně na 3 až 5 tisíc dolarů měsíčně od výrobců suplementů. U účtů majících 250 tisíc až půl milionu sledujících se peněžní výše sponzorských smluv nijak zvláště nemění a pohybuje se od 3 do 7 tisíc dolarů za měsíc. Kulturisté s fanouškovskou základnou v rozmezí půl až 3/4 milionu si přijdou na lepší peníze v rozmezí od 7 do 10 tisíc dolarů za měsíc. Nejlépe na tom pak jsou kulturisté přesahující 750 tisíc sledujících na sociálních sítích. Ti si přijdou na 15 až 20 tisíc dolarů měsíčně. Nejedná se o mistry Olympia, ale o kluky pravidelně se umisťující v top 6 na Arnold Classica na Olympii, což je stále dost daleko od Jaye. Bodybuildři přichází o možnost navazovat výdělečné spolupráce s předními fitness magazíny a objevovat se tak pravidelně na titulkách předních kulturistických časopisů. Magazíny už prostě nejsou dneska takový biznis jako dřív. Nikdo už nedostane 100 tisíc dolarů ročně. Dneska už nejspíše nikdo neprodává DVDčka. A i kdyby, tak je nikdo nekupuje. Na rozdíl od éry Jaye Cutlera mají kulturisté k dispozici sílu sociálních sítí. Dneska můžete na internetu prodat téměř cokoliv, pokud se budete opravdu snažit a tvrdě na tom pracovat. Tihle kluci můžou prodávat e-booky, merče, tréninkové a stravovací plány, online coaching nebo si vytvořit vlastní aplikaci. Možností je dneska opravdu spoustu. Průměrný profesionální bodybuilder si nepřijde na dobré peníze. Na samotné kulturistice jednoduše nemůže zbohatnout. Můžou se stát kulturisté milionáři? Absolutně ano. Je to pravděpodobné? Spíš ne. Jaye Cutler je pouze jeden z mála úspěšných bodybuilderů, co z toho dokázali udělat biznis. Na letošním ročníku Arnold Classic samotný Schwarzenegger prohlásil, že následující rok bude prize money navýšena a vítěz celé soutěže si odnese 500 tisíc dolarů. To je opět jenom vrcholek celého ledovce. I když Arnold a spousta dalších udělala pro tento sport za celý svůj život opravdu hodně, tak v blízké době se pravděpodobně kulturistika nedostane na stejnou úroveň platového ohodnocení, jako je v jiných sportech. Pokud se ti video líbilo, budu rád, když teď klikneš na tlačítko lajku, odběru, nebo mě podpoříš jakoukoliv částkou pomocí tohoto QR kódu. Díky. Vidíme se u dalšího videa.